počkej. OK. Za prvé, lítá nám to. Tak teď to utáhnem. Lítá nám to vlastně za traktorem, čili to máme po potom křivý a za další, což je taky podstatný, kardán dostává a závěr hází, jo, kardánový kříže. Mhm. Tak utáhnem to. Takže utáhnem. Tak to máme, Lukáš, trochu stejnoměrně. Tak já ti to křivnu, jo, a utahuji. Tak to máme vodorovně. Tak aby to bylo vlastně tak. Kardán s třetím bodem vlastně v ose. Mhm. Tak. Mám já. No. Kardán s třetím bodem v ose. Kardán s třetím bodem v ose. Kardán s třetím bodem v ose. Rovina. A zajistíme vlastně kontramatky. S citem, jo, nepotřebujeme to tam nějak spát násilím, jo, takže potom, myslím, přeložíš s citem. Gently, to znáš, gentleman, citlivý muž, jo, takže s citem je gently, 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 gently. Tak a vlastně tím pádem je to stabilizovaný, že to... Je to fixed, je. Yeah. Aha, okay. Tak já to s tím opatrně nakapím, bolelo by to. Druhá chyba de facto, co oni měli na tom videu, jak nám předváděli, že oni tenhle ten třetí bod měli stažený do sebe. Jo? Že to měli dolů. Takže vždycky o ty 4 cm u těchto originálních třetích bodů vyšroubovat to sobou z dvou stran, aby to jelo po válci. Aby to nejezdilo... Oni to měli takhle, jo? Oni to měli skoseny. Aby to nejezdilo vlastně tímhle a jezdí to tak po válci. Takže vodorovně, to znamená, aby to bylo, aby se tím jako udělal levo. Je to třeba od 20 cm je to vyšší. Mm-hmm. Ono by to šlo vlastně poštelovat. Prvé, ale za další jim to jde po válci. Mm-hmm. Já třeba... Takže jak kdyby to muselo být v rovině, takhle. Ne, aby to bylo, musí to být v rovině, ne, aby to... Může to být jak kdyby dozadu. Dokonce sklopený takhle. Takže můžu tam dát víc než 4 cm, spíš víc než míň. V žádném případě ne takhle. Rozumím. To měli chlapi na videu. Aha. Takže aby to jelo potom válci, protože ten válec se to prakticky opírá. A udělám to tady tímhletím, který teda, jako ty říkal, 4 cm, ale můžu to udělat tady plus minus. Radši víc než míň. Já třeba, když si to zapřidám, tak se to takový vlastně... Nepopsané pravidla víně vlastně tohle kolmo. Mm-hmm. Takhle vlastně, když je to takhle kolmo, ten závěs vlastně tady ten rám. Jo. Je takový vlastně ideálně nastavený. Mm-hmm. Takhle já si to jako naštelu. Yeah, so this adjusting of the higher part is very simple. Just this one has a straight 90 degrees against ground. Simple rule. And it's about here, it means plus minus 4 centimeters. So this one is plus minus 4 centimeters. So that's how you will adjust it. Poprvé vlastně neznámý terén, tak vlastně třeba na válci si to dám úplně nahoru, co je neznámý, vysoká tráva. Mm-hmm. Jo, aby to bylo prostě, kde nevím, kde jsou kameny nebo něco, tak poprvé, když to mulču, tak to mám přizvedli. Mm-hmm. Pak když mulču třeba po druhý, tak si to zase pustím níž. Aby netrpěli nože. Taky tak nějak by se to dalo. Teďka ještě jedna taková... To znamená, to dám až dolů, ne? Z logiky věci. Jo, takhle ne, to dám nahoru a válec se tím pádem dobře, protože tam je páka. Jo. Tím pádem mám nízko nože, nízký záběr, nízkou hloubku, tím pádem netrpě nože a tím pádem to udělám nahrubu a pak třeba načisto, že to dám třeba jako třeba vlastně níž. Postupně, jako postupně to jde vlastně snižovat, Tak začínám tím, že to dám do horní dírky, že tím pádem je válec dole, tím pádem nože nahoře. To záleží taky, jaké je porost, když je nějaká nižší tráva, můžu to mít níž, ale když je nějaká vysoká, jo, takže radši lepší je to mít vejš. Protože nevidím, co mám pod kolama. So for the beginning, for the first time when you go, it's better to this cylinder is low, it means this one, this in this hole. No. Because then you cut not very deep, and you spare the knives. You don't destroy knives for the first time when you go in some unknown terrain. Mně už se třeba osobně stalo, že prostě dělal jsem pozemek a měl jsem to daný níž a chytl jsem tam kámen a žubla. Yeah, it happened to him that he did some unknown land and there was a big stone and he destroyed half of knives. So that's why for the first time.
do it. Yeah, to this side. Yeah, if you, for example, begin with some field to do something for the first time. Okay. Good. Co dál? Já jenom udělám přerušení, ať nemáme.